Lidi, vítám vás u mého dalšího videa po dlouhé době. Je tu další video. Dneska to nebude žádná rybářina ani nic takového. Chci vás jen upozornit, že budu točit Ask, tak mi prosím pište do komentářů otázky. Hned, jak tohle video zhlídnete, tak mi tam napište otázku, jo? Nějakou otázku, jakoukoliv, já prostě dám do videa. Ale nesmělo být prostý. Prostě mi napište otázku a to budu hodně šťastný. Za 10 otázek budu nejvíc asi šťastný, kdyby bylo 7, 5 až 10, to mě bohatě stačí. Ale muselo být normální. A hodně bych chtěl, abyste mi psali něco o rybařině, jestli třeba vyjde nějaký video ještě za tenhle rok. Tak tohle by bylo pro tohle video asi všechno. Pište teda do komentářů, už to říkám asi po třetí, ale to je jedno. No, dobře, a zatím čau!